jsem sám se tím vyšetřil. To jsme měli jako jsme zabránili. Nemůžu, že vás hodně nemohli se budu nechopat. Ale jsme se v tom profesionálně byli prošli hodně na dobře. Zobrazu se s nějakým možným počinně, drugače nebo si počinně prekli hodně. Otvárenie, dám prek. Je zvolo, zvolo jasné na vás. S nějakým možným želi da počinně reko. To bylo te dávanie. Ali su ono više predavanja, više sadbe za svakog od vas i za nas, a to je kada to spremamo, i ne gledamo se, mora dobiti još malo vremena, sve to i najbolji način je bilo, jer nemo da manji. U tome